Jsme na houseboatu VIP Living na pražské Vltavě. Na střešní terase této unikátní lodi si dnes uděláme pravý americký barbecue bůček s lehkým bramborovým salátem a koleslovem. Ahoj, já jsem Pipmaster a jsem vaším průvodcem grilovací akademii. Koukám, Zdeněk pro samou slávu své restaurace na mě nemá čas, co se dá dělat. No nic, ale aspoň si uděláme zase nějaký pořádný barbecue. Mám tady takovýhle parádní bůček od Amy Foodu, myslím si, že na to bude naprosto skvělej. Začneme tím, že si ho začistíme, sundáme tady nějaký blány, pokud nám to tam zůstalo. Máme ho bez kosti, s tou kostí se nám to o něco hůř dělá, takže za mě je lepší ho dělat bez kosti. Takže takhle máme jednu stranu připravenou. Z druhé strany si sundáme kůži, protože chceme, aby se nám ten tuk pod tou kůží, co je, který si tam necháme, pěkně rozpustil a aby se nám to koření dostalo co nejvíc do masa. Takže kůži jednoduše klasicky prostě sundáme a za chvíli máme připraveno. Bůček máme takhle parádně připravený a je potřeba si ho okořenit. A jak je v Americe zvykem, při barbecue je potřeba, aby maso bylo výrazně kořeněné, takže se vůbec nebojíme tam nalít pořádnou silnou vrstvu toho koření. Většinou je to paprika, sůl, pepř, cukr a nějaký další ingredience, čímž se ty každý koření liší mezi sebou, ale tohle je takový základ, který je v každém barbecue koření. Takže určitě potřeba pořádnou vrstvu a pěkně ze všech stran. Pokud tam toho chcete dát extra silnou vrstvu, můžete zase použít nějakou žlutou hořčici, aby vám to na tom drželo, můžete použít i třeba olej nebo něco podobného a pak tam toho dáte ještě daleko víc. No a když to máme takhle s obou dvou stran, vyndáme si mřížku a to, co nám vlastně napadalo do pekáčku, tak si obalíme ještě ty hrany, ať to máme opravdu ze všech stran. Máme připraveno a můžeme s bůčkem do grilu. Keramický grill Kamado Joe máme nahřátý na 150 stupňů a bůček necháme dělat zhruba tak 2,5 až 3 hodiny. A samozřejmě po nějaký hodině a půl si tam dáme sondu a cílová teplota bude 90 stupňů. Proč na 150? To je vlastně horní hranice pro teplotu na používání na barbecue, protože koření obsahuje hodně cukru a to se od nějakých 160 stupňů pálí. Takže ideální rozsah pro barbecue je nějakých 100 až 150 stupňů. V bůčku mám nejradši lehký bramborový salát a koleslav, prostě americkou klasiku. Na koleslav potřebujeme hlávku zelí a nakrouháme si ho na mandolíně nebo si ho můžete nařezat nožem. Zelí si pořádně osolíme, protože chceme, aby nám pustilo vodu. Takže pěkně si na to nameleme sůl. A silničáři vyjeli do ulic. No co, mám silničku od Swingu, tak ji musím pořádně otestovat. Nasolené zelí si přendáme do mísy, kde ho necháme pěkně proležet, odležet. A chceme potom z něj vymačkat co nejvíc šťávy, aby bylo krásně křehký. Takže takhle si to tam dáme a můžeme se vrhnout na přípravu lehkého bramborového salátu. Na bramborový salát potřebuje samozřejmě brambory. Já tady mám takovýhle krásný malý grenajle, už je mám uvařený, voloupaný. Ideální je, aby byly vlažný, aby potom pojmuli co nejvíc toho olivového oleje, který tam budeme dávat. Takže začneme tím, že si je nakrájíme na hrubší kusy. Takže zhruba tak vždycky na 4 kousky tu bramboru nakrájím. Sem dáme si to vždycky do misky. Přidáme bílou cibuli, nakrájíme si ji na drobno. Na to množství nám bude stačit půlka. Přidáme půlku červené cibule. Přidáme k bramborám. Vezmeme si řekvičky. Se podle chuti záleží, jak kdo má rád, jak komu chutná. A my si tam dáme zhruba tak 4. Nakrájíme na půlky a teď na drobno nasekáme. Přidáme zase k bramborám, pěkně si je už rozmnem. Přidáme zhruba 3 klasické nakládané okurky, zase nasekáme na drobno.
přendáme k tomu ostatnímu, co jsme si už nakrájili. A nezbývá, než nám to pořádně všechno ochutit. Osolíme. Ty brambory jsme teda vařili už osolený, takže už nemusíte solit tolik. Lehce opepříme. Přidáme 2 lžíce vinného octa. Čtyři až pět žic olivového oleje. Samozřejmě ty chutě octu a oleje si můžete pak doladit podle sebe. Přidáme 1 žici dižonský hořtice, tak vrchovatou. O něco menší žici hrubozrnný hořtice. A to je všechno. Nezbývá, než to všechno parádně opatrně promíchat. Náš salát máme takhle parádně hotovej a můžeme se vrhnout na přípravu k oleslavu. A Pipe, koukám na tvůj bramborový salát. Já bych si ho představil trošičku jinak, protože používám vždy celé raté brambory, ponechávám slupku, díky té slupce do salátu dostáváme zemitost a díky tomu máme možnost vychutnat tu pátou chuť umami, kterou máme všichni rádi. Další variantou, kterou si představíme v mým bramborovém salátu, jsou okurčičky cordyčols, které jsou více kyselé, mají větší trpkost a díky tomu zase opět salátu dodají větší svěžest. A další alternativou místo červené cibule tak je šalotka, protože šalotka nám samozřejmě zase dodá salátu přírodní sladkost a díky tomu máme krásným způsobem propojeny veškeré chutě. Zelí nám zatím parádně skřehlo, tak si z něj jdeme vymačkat vodu. Tak to krásně pouští. To vymačkaný si dáme zvlášť do misky. Zelí vrátíme do velké mísy. Nastrouháme si tam jednu mrkev. A jdem si vyrobit zálivku. Do zálivky přijdou 2 lžíce jablečního octa. 2 lžíce slunečnicového oleje. 2,5 lžíce cukru. Rozmícháme si to. A zálivku si přelijeme do zelí z mrkví. Promícháme. Za mě je to nejlepší prostě rukou. Přidáme majonézu, zase každému jak to vyhovuje, já to vidím tak na 5 žic, takových velkých vrchovatých, a když tak ještě přidáme. Promíchneme. A předtím jsem si samozřejmě měl na to vzít rukavici na to míchání, a teď s tou majonézou už nechci být tak zakydaný, tak si na to vemu rukavici. A parádně promícháme. Koleslav máme takhle parádně hotovej. No a pojďme se podívat na buček a píchneme si do něj sondu. Koleslav je koleslav, ale já bych tuto americkou klasiku pojmul zdravěji, moderněji, protože já místo hlávkového zelí využívám bílou kedlubnu, jidášovo ucho, mrkev, ideálně jablečný kvasný ocet, trochu soli, pepře a lehce cukru. Díky tomuto propojení získám rychlejší fermentaci a díky přírodní fermentaci tento salát bude plný antioxidantů a vitamínů. Tak Pipe, a teď se ukáž. Koukněte na tu nádheru. Úplně božsky to vypadá, tak píchneme sondu. 77, necháme dojít na těch 90 a budeme moc vyndavat. A přemýšlím, na co si to dneska naservírujeme, protože není to jenom o tom si udělat parádní jídlo, ale dát si ho i na nějaký parádní servis.
No tak se ukáž, jaký talíř si vybereš. No já tady mám dneska od firmy Swing talíře a doplňky Shiro. Je Swing? Pipe, správná volba. Firma Swing je česká firma, která se zabývá gastrem a doplňky pro servírování. No a talíře Shiro jsou parádní, jsou vypálený na 1400 stupňů, což je úplně super, když potom jezdíte stejkovýma nožema, taky nepoškrábete. No a dneska to na tom bude vypadat naprosto parádně. Tak jsem zvědavý, jak na tu krásu nandáš ty své kulinářské zážitky. Sonda hlásí hotovo, tak si bůček jdeme vyndat. Koukněte na tu nádheru. Vyndáme sondu. Můžeme si bůček vyndat. Bůček si rozřízneme na půl. Koukněte, úplně nádhera. Ty šťávy v tom, úplně skvělý. No a můžeme si to parádně naporcovat. No a přendáme si to na talíř, na který už jsme si nandali bramborový salát. To horký, tak to beru kleštěma. A máme hotovo, naservírováno. Vidíte, že na parádním servisu to vypadá hnedka líp. No a nezbývá nic jiného, než to ochutnat. To je prostě žrádlo. Bůček a barbecue, to ničím nenahradíš.